posadit zpátky, jo. Aha, tak to nedost, ty. Já si ho posadím dolů. Tak. Jo, no. Jo, no, super. Ty vole, ty si mám utek. Nezdržuj tu vykládku, schválně. Jdeme čo? Pojď na stěnu. Super. Pojď. Ty vole. Hanilo musí. A čujíš to? To čuji, no. Když to jenom určitě, když to zátěžky přijde to rovnou, Ty když tak budu. že jsem od každý. Ty vole, něco prdele. Pojď. Pojď. Super. Pojď. Výborný. Takže já to nedojdu. Pojď. Jdeme čo? Přeď. Tak stůj. Pojď se nezdržuj po zemi. To pošli o to jako jednoduchý. A ty vole. Nikdo no? Jej. Ty bičo.